Hezký den, mé jméno je Teodor Machart, studuji na gymnáziu Jana Keplera na Praze 6 a má práce nese název Automatizace platformy Autopen pomocí Computer Vision. Dovolte mi začít s tím, co to vlastně takový Autopen je. Jak by mohlo jméno napovědět, je to přístroj sestrojený za účelem autenticky replikovat podpisy. První takové stroje byly využívány například americkými prezidenty nebo vrcholnými představiteli kongresu již od počátku 19. století. Od té doby technologie značně postoupily a současné komerčně dostupné přístroje mohou vypadat například takto. Prakticky celý systém funguje tak, že zákazník odešle fotografie svého podpisu výrobci Autopenu, který extrahuje informace potřebné k replikaci a následně je zašle zpět zákazníkovi. Takový postup je zdlouhavý. Proto v této práci přicházím s metodou, která zákazníkovi umožňuje informaci z fotografie extrahovat v pohodlí domova, jen za použití mobilního telefonu. Tento projekt mě zaujal především kvůli nápadité syntézy matematiky s výpočetní technologií. Jelikož se ale na internetu nenachází téměř žádné podklady popisující mechaniku Autopen, ani žádné, které by se vypořádaly s extrakcí podpisové informace z fotografie, zjevně tedy kvůli důvěrnému charakteru podpisů, bylo zapotřebí pomocí vlastních invencí vytvořit teoretické základy pro práci s Autopenem. To zahrnuje popis geometrických vlastností konstrukce, popis hranic pracovní obálky, způsob extrakce křivek z fotografie pomocí Stegerova algoritmu a nakonec ověření principů v praxi za pomocí sestrojení vlastního Autopenu a naprogramování mobilní aplikace implementující teoretické poznatky. Autopen v práci definuje jakožto takovouto konstrukci, kde jedinými dvěma stupni volnosti jsou úhly alfa a beta a kde v bodě C je umístěn hrot pera. V praxi to vypadá nějak takto. Oblast, do které hrot pera dosáhne, nemá ani zdaleka přívětivý tvar. Proto je v ní pro ulehčení práce třeba nalézt takový obdélník, který bude co největší a zároveň zachová poměr stran kresleného útvaru. Toto je v práci dosaženo výpočetně úspornou Newtonovou numerickou metodou. Zde jsou červeně značené hranice pracovní obálky a modře obdélník s libovolným poměrem stran. Do takového obdélníku budeme mapovat jednotlivé křivky podpisu získané Stegerovým algoritmem. Stegerův algoritmus určuje polohu křivky pomocí lokálních parciálních derivací fotografie. To v praxi znamená, že si fotografii představíme jakožto funkci dvou proměnných a pro každý její pixel najdeme všechny tyto parciální derivace. To uděláme pomocí konvoluce fotografie příslušnými derivacemi Gaussovy funkce. Steger stanovuje dvě podmínky, které bod křivky musí splňovat. Za prvé, první derivace ve směru kolmem na křivku musí být pro daný pixel nulová. Za druhé, absolutní hodnota druhé derivace ve směru kolmem na křivku musí pro daný pixel dosahovat dostatečně velké hodnoty. Získání těchto dvou veličin je bohužel příliš zdlouhavé, proto ho zde nebudu zmiňovat. Aplikací těchto dvou podmínek získáme pixely ležící na křivce, vyznačené zde červenou barvou. Teď už zbývá jen pixely pospojovat ve správném pořadí, tak aby jimi bylo možné vést pero Autopen. Steger spoje body na základě jejich vzájemné vzdálenosti a rozdílu orientací křivky na těchto pixelech. Takové spojování se ovšem žádá počáteční bod, od kterého se začnou jednotlivé pixely spojovat. Stegerova původní verze algoritmu počítá s manuálním výběrem těchto bodů. To si ovšem nemůžeme při automatizaci dovolit. Na tento problém jsem vyzrál pomocí uvalení podmínky na druhou derivaci ve směru rovnoběžném se směrem křivky. Taková derivace nabývá své největší absolutní hodnoty na křižovatkách a na koncích křivek. Pokud vybereme pixely vyhovující Stegerovým dvěma podmínkám a této mé, dostáváme poměrně dobré počáteční body. Tak je tedy možné zaručit, že na každém segmentu křivky bude alespoň jeden počáteční bod. Jinými slovy tedy, že všechny části křivky
dostanou příležitost být pospojovány. A takto pospojované křivky, zadané souřadnicemi x a y, zbývá už jen pomocí jednoduché goniometrie přepočítat na úhly alfa a beta a poslat přímo do autopenu. Díky tomu, že algoritmus byl původně Stegerem navržen za účelem hledat křivky například v leteckých snímcích, je schopen se vypořádat i s ruchem nebo nízkou kvalitou fotografie, jak je zřejmé z tohoto extrahovaného podpisu Václava Havla. Tímto je poslání Stegerova algoritmu u konce a nezbývá, než se přesunout k poslední části této prezentace, a to sice demonstrace dosažených teoretických principů pomocí sestrojeného autopenu. Celé zařízení je asi 15 na 15 cm velké a běží na platformě Raspberry Pi. K jeho ovládání stačí 230 V ze zásuvky a mobilní telefon. Aplikace by již v této podobě mohla pomoci mnohým kutilům a bastlířům, kteří jsou schopni zkonstruovat autopen, ale chybí jim schopnosti vytvořit potřebný software. Zároveň by mohla pomoci komerčním výrobcům autopenů k tomu, aby se jejich zákazníci mohli extrahovat informaci z podpisů sami a nemuseli to za ně zdlouhavě dělat oni výrobci, jak je tomu dnes. Rozvoj takovýchto a podobných moderních technologií ovšem značně kompromituje bezpečnost podpisu, jakožto identifikátoru, jelikož umožňují rychlé a nekontrolované množení podpisů. Proto jsem se aplikaci rozhodl neudělat veřejně přístupnou. Nicméně tím hrozba nemizí, nýbrž se jen oddaluje. Budoucí výzkum by se tak mohl zabývat například digitálními způsoby rozpoznávání autopenem padělaných podpisů. To by bylo ode mě vše. Dovolte mi poděkovat mému trpělivému konzultantu práce Danielu Krpelíkovi a především tedy organizačnímu týmu SOČ za to, že umožnili konání soutěže i uprostřed pandemie.